Tak u mikrofonu nová posila Šimon Ruber. Šimone, tak vlastně jak se zrodil tvůj nový přestup vlastně do Liberce? Ty jsi přišel ze Švédska, tak vím, že o tobě, že jsi z Brna, tak proč jsi nešel do Brna a proč do Liberce? Tak Mateš mě kontaktoval na repre akci, že hledají levýho bejčka a mě to dávalo smysl z hlediska ice timingu a rozvoje, protože jsem přece jenom mladý hráč a potřebuji se ještě mnoho jako naučit a doufám, že tohle tady všechno najdu. No. A ve Švédsku ta herní praxe asi nebyla tak velká, že jsi šel do Česka zpátky, nebo jak to vlastně tam bylo? Ne, tak já bych hrál asi už jenom juniorku další rok a to mi nedávalo úplně smysl. Do Ačka jsem se nedostal, tam je to strašně těžký, oni radši pokoupí hráče, než aby podepsali juniora. A takže tohle je vlastně důvod, proč jsem se vracel do Česka, abych měl tu herní vytíženost před mistrovství a zabojoval o tu dominaci tam. No a vlastně jak to máš se školou? Studuješ někam v Liberci nebo dojíždíš do Brna během týdne, jak to máte vůbec? Ne, tak já, jak jsem byl 2 roky ve Švédsku, tak jsem přestoupil na distanční gympl a na něm budu pokračovat. Ještě se zeptám vlastně, teďko jsi v Liberci novej, tak už si viděl město, co se ti tady líbí, co naopak by se tady změnil. Tramvaj máme stejnou, vlastně vy máte šalinu, tak máme asi šalinu. To je v pohodě. Máme šalinu. Hele, já jsem ještě moc nepochodil po Liberci, já jsem rád, že trefím na halu a na byt zpátky a do obchodu. To je pro mě zatím jako esenciální a do města se snad podívám později. No. A co říkáš vlastně tady na partu v Liberci, vlastně tým omladil, mladý kádr, skoro juniorka, tak co na to říkáš? Ne, to je super, že ten tým je mladý. Pro mě jako taky mladý hráč je mnohem lepší a lehčí vlastně zapadnout do toho týmu. A ta atmosféra je super. Jsem šťastný, že jsem se takhle vybral. A jaký jsou tvý cíle pro novou sezónu, co se týče bodů nebo asistencí? Máš nějaký plán? Tak samozřejmě, když se povedou nějaký góly, body, tak to bude třešnička na dortu. Nebudu se zlobit, ale moje role je taková, abych byl důrazný v soubojích, blokoval střely a dělal prostě černou práci, kterou obránci by měli dělat. Díky moc za rozhovor, rád se v nový sezóně daří. Díky moc. Děkuju moc krát. Díky moc, ať se daří.